Ukrajinu, ale nejdřív vás představím. Takže pana Dvořáka jste asi všichni poznali, že jo? A úplně nejdůležitější osoba tohoto spolku... Je s kočárkem teďka je s kočárkem. Tady poblíž. Tak ona každou chvíli přijde. A tohle je její manžel, inženýr Marat Ignatiev. To je sval a srdce toho, co se tady děje. Zatímco jeho žena Anička Ignatieva, to je srdce a a duše. Hlava prostituty, který to za naším nápadem. No. Anička Ignatieva, takže já vás předám Aničce a Maratovi a oni vás tady provedou a všechno vám řeknou. Marat, bohužel, my se střídali, protože máme děti. Jo, tak on musí hlídat. Tak já vám ukážu, jak to tady u nás je, co tady máme. Měli jsme nedávno takovou zajímavou příhodu. Nedostávali se nám, na ty sítě to stříháme z ložního povlečení. Tak jsme zavolali do prádelny Kyselí, čímž jim chci tímto poděkovat s Vlašimi. A požádal jsem je, jestli by nám nedali aspoň 50 kg vyřazeného ložního povlečení, protože oni to dodávají do různých nemocnic a tak podobně. A oni udělali poradu vedení a druhý den mě volali a z porady vedení vyšla informace, že pan ředitel osobně rozhodl, že ne 50 kg, ale že nám dají 2 tuny, neuvěřitelný 2 tuny. Takže teď si budou moct po celé frontě ukrajinský schovat svoje tanky úplně v pohodě. Teďka materiál máte teda? Budeme do několika týdnů nám to dodají, no. Takže tímto se nemáte, ale budete mít. No. Zatím máme ty pytle. 16 pytlů, co nám už dovezli z prádelny Fischer, z České Třebové, já si myslím, dovezli nám to přímo sem, takže zatím máme na ty bílé sítě, tak nemusíme dokonce jakoby barvit. A že ve všem, co jsme potřebovali, tak nám město vyšlo vstříc, hlavně odbor správy majetku, jako vždycky ve všem. A tu vodu vám dopustíme. Já jenom musím zjistit, už to mám napsané, ale musím zjistit, proč je vypnutá, jestli to není kvůli mrazu. Jo, bylo to tak. No, tak to musíme počkat do soboty. Ale jo. Děkuji vám moc. Tak když budeme mít vodu, tak je to ještě lepší. No, ale až se budeme muset běhat. Ani ještě řekni to, kolik je potřeba toho vosku, teď se ptala paní, kolik je potřeba toho vosku na takovou jednu krabici? Potřebujeme hodně, opravdu hodně. Za jednu sobotu teď se náš tým zvětšil tím, že přidali se k nám dobrovolníci z České republiky, občaní České republiky, co jsme předtím neměli. Měli jsme jenom Ukrajinci a ty pracují velmi rychle. Teď takhle, že opravdu za jednu sobotu se dá spotřebovat téměř 100 kg parafínu. Teď 50, určitě 60, už to taky bylo. A já si myslím, že pokud by jim dali 100, tak spotřebovali by i 100. Čechů podporují nás také. I český národ byl jedním z prvních, který pomohl našim ženám, našim dětem. Jako zachránit svůj život. I jsme moc vděční za to. A přejeme, kdyby jako zpívají v hymnu českém, zemský raj, ta nádherná česká země nikdy nepoznala to, co zažil můj národ ukrajinský. I nikdy na tu nádhernou zem nestupila noha vrana. Moc děkujeme vám. Děkuji. My jsme to taky okupanty, německý i ruský. A vy říkáte, že jste vděční nám. Já myslím, že Češi by měli být vděční Ukrajině, protože Ukrajinci dneska ubírají za naši svobodu. Bojujete i za nás. Ukrajinský národ byl vzorek národu, který bojuje za svobodu v celém světě a podává ten příklad, jak musím bojovat za svou budoucnost, za své děti, za nejlepší budoucnost a za člověčský život. Tady hodně hezkých slov, já bych to chtěl vrátit trošku do praktické roviny. V Královéhradeckém kraji žije 8 000 Ukrajinců přibližně a nás sem chodí kolem 20 Ukrajinců, 2-3 Češi. Myslím si, že by měli ostatní Ukrajinci trošičku přijít taky pomoct, protože nejde o nic menšího než o spravedlnost a o svobodu. Jak říkal pan ministr Dvořák,
my bychom měli děkovat vám, že vy proléváte svoji krev nejen za svoji, ale i za naši svobodu. A ostatním Ukrajincům, kteří mají tu možnost, bych rád vzkázal, ať přijdou. Kdo nemůže přijít, ať alespoň pomůže finančně na sbírku na Doniu, která se jmenuje Okopní svíčky pro ukrajinské vojáky. Jde o to, že když vy tu válku nevyhrajete, ztratíte svůj domov. A jestli vy ztratíte svůj domov, co s vámi potom bude? Budete žít někde v cizině, možná tam budete i vítáni, ale pořád budete mít pocit, že jste tam cizinci. Proto prosím, bojujte alespoň finanční pomocí a chtěl bych to ukončit, tuto svoji výzvu pro ostatní, slovy českého básníka a novináře Jana Nerudy a budu je trošku parafrázovat. Jan Neruda řekl něco v tomto smyslu. Bude-li každý z vás Ukrajinců z křemene, bude celý ukrajinský národ z kvádrů. Ой, у лузі червона калина похилилася.